Pygmalion. Jehož autorem je George Bernard Shaw. George Bernard Shaw se narodil v roce 1856 a zemřel 1950. Pocházel z Dublinu. Byl to anglický dramatik a prozaik. Mimo jiné také kritik a autor esejí. V 15 letech začal pracovat jako úředník v dublinské realitní kanceláři. Jeho otec byl alkoholik, takže se o sebe musel starat sám. Ovšem, jeho matka na něj měla pozitivní vliv. Byla zpěvačka a později od manžela odešla a se synem se přestěhovali do Londýna. Shaw ze začátku psal o hudbě, později se ovšem začal živit jako kritik. První romány nebyly úspěšné. Proslavil se až dramatickou tvorbou. Je zakladatelem moderního anglického dramatu a po Shakespeareovi nejznámější anglický dramatik. V roku 1925 mu byla udělena Nobelová cena za literaturu. V dílech se zabývá tématy jak novodobými, tak historickými. Kritizoval společnost a špatnou sociální situaci. Napsal více jak 60 divadelních her. Další díla. Domy pana Sartoria, Svatá Jana, Cezar a Kleopatra, Živnost paní Varenové. Autor se řadí do první poloviny 20. století světového dramatu. Typickým znakem v literatuře pro tuto dobu byla kombinace epiky, lyriky a dramatu. Většinou se můžeme setkat s fraškovitými prvky, které jsou umocněny kombinací tragédie a komedie. Tyto literární principy umocňuje fakt, že v této době dochází k rozvoji techniky. Jaká je otázka hry se zvukem, se světlem, s prvky umocňujícími strach nebo zábavu? To také podtrhává skutečnost, že v první polovině 20. století vznikají takzvané avantgardní směry, mezi které patří například dadaismus, surrealismus, ale v tomto případě především futurismus. Jelikož futurismus, z latinského futurus čili budoucnost, je umělecký směr, který reaguje na technický pokrok, snaží se vytvořit umění obracející se k nadcházející budoucnosti, nikoli k minulosti. Snaží se zachytit pohyb, rychlost, sílu a destrukci. Další autoři. Autor Romain Rolland, díla Dobrý člověk ještě žije, Okouzlená duše, Hra o lásce a smrti. Autor Exupéry, díla Malý princ, Válečný pilot, Noční let, Kurýr na jih. Autor Heinrich Mann, díla Profesor Neřád, V zemi blahobytu, Poddaný, Pohled na epochu. Autor Remarque, díla Na západní frontě klid, Nepřítel, Cesta zpátky, Noc v Lisabonu. Autor Franz Kafka, díla Proces, Dopis otci, Ortel, Obří krtek. Pygmalion je dramatická hra, která byla inspirována mýtem. Jehož název je z jedné pohídky z Ovidových proměn. Muž jménem Pygmalion vytesal sochu krásné ženy, do níž se zamiloval. Následně uprosil bohyni Afroditu, aby ji oživila. Socha se proměnila v ženu, která mu lásku opětovala. Druh a žánr. Je to drama a komedie, formou prózy a druhem epiky. Téma a motivy díla. Téma. Problematika emancipace, otázka lidské důstojnosti a cti, rozdělení lidí do určitých sociálních tříd, zobrazení života těchto rozdílných sociálních tříd, kritika společnosti, kritika předsudků, předsudky a špatné lidské vlastnosti, motivy. Chudoba, bohatství, měšťanství, citlivost, láska, naděje, ironie, troufalost, změna, proměna, morální rozdíly, vyšší společnost, nižší společnost, změna, obměna, vytrvalost, motivace, vůle,
Vysoká a nízká společnost. Autorův záměr byl ukázat, jak je důležité nejen správně artikulovat, ale také používat jazyk, jak se správně chovat a vyjadřovat. Čas příběhu je první polovina 20. století v Londýně v Anglii. Prostředí a čas příběhu. První polovina 20. století, Londýn, Anglie. Obsah díla. Dílo Pygmalion je inspirováno skutečným mýtem. V tomto díle hlavní postava uzavře sásku. Cílem sásky je změnit dívku z ulice tak, aby vyšší společnost nepoznala, odkud pochází. To ovšem znamenalo ji naprosto změnit. Od projevů, chování až po vyjadřování. Samotný proces změny byl velmi náročný a dlouhý. Ovšem na konci se tato změna povede. Typ vypravěče a vypravěčského způsobu. Jelikož se jedná o drama, nacházíme zde dialogy, monology a scenaristické poznámky. Kompozice díla. Dílo má 5 dějství, předmluvu a epilog. V epilogu jsou dokresleny osudy jednotlivých postav. Kompozice je chronologická. Jednotlivé kapitoly jsou bez názvu. Charakteristika postav. Liza Doolittleová. Je prostořeká pouliční květinářka. Vyrůstala v chudých poměrech. Naprosto přirozená, půvabná, ale bystrá. Občas trochu pomatená, slušná, ale její vyjadřování není zrovna adekvátní. Přesto je vytrvalá, cílevědomá, slušná a pilná. Dále také je poněkud svérázná. Alfred Doolittle je otec Lízy Doolittlové. Pracuje jako popelář a slovník má naprosto stejný. Jeho zálibou je pití. Jakmile zjistí, že Líza se dostala do této situace, uvidí naději peněz. Henry Higgins je postarší profesor fonetiky. Právě tato hlavní postava uzavřela sásku, že náhodnou mladičkou dívku jménem Líza Doolittlová naučí takovému vyjadřování, že ji ve vyšší společnosti nebudou schopni zařadit tam, kam ve skutečnosti patří. Ovšem jako člověk není zrovna přívětivý, není milý, je poněkud hrubý, prostořeký a neomalený. Za to má ale velmi dobré vyjadřování, chování, občas chování gentlemana. Sám o sobě odmítá ženy, občas se vyznačuje neslušným chováním právě k ženám a je panovačný. To je šlakomý. Paní Higginsová je matka Henryho Higginse, je velmi slušná, společenská a mravně založená. Líze pomáhá, jelikož se jí nelíbí, jak s ní Henry zachází. Plukovník Pickering. Higginsův přítel, který je expertem na indické jazyky. Chová se jako pravý gentleman na rozdíl od svého přítele Henryho. Později i se samotnou Lízou soucítí a má výčitky vůči chování svého přítele. Snaží se být milý a příjemný. Naopak k Líze se chová uctivě, milé a také jako gentleman. Paní Pearsová. Je hospodyní v domě pana Higginse, je milá, starostlivá, ovšem svého pána velmi dobře zná. Friendly Ainsford Hill je nesmělý mladík, syn paní Hillové, který je ovšem zamilován do Lízy. Clara Ainsford Hillová je to mladá, energetická dívka, která je ovšem přitazlá. Jazy díla. V díle nalezneme jak spisovnou, tak samozřejmě nespisovnou řeč. Vzhledem k tématu dílu je naprosto součástí, abychom zde nalezli také hovorové výrazy. Hovorové výrazy, slenkové výrazy, výrazy ulice a jiné. Zdrobněliny, handlivá slova, expresivní slova, metafory, aliterace, hyperboly, kontrast mezi jazykem a životem nižší a vyšší třídy, rozsáhlé scénaristické poznámky, přirovnání a odborné názvy. Aliterace znamená opakování slov. Elize, vynechání.